Vítejte, přátelé. Konečně se zase po dlouhé době vidíme. Myslel jsem, že bychom dneska něco uvařili, ale protože bylo tolik ohlasů na vaření kladných i záporných a někteří z vás mě dokonce poslali kamsi, tak tam jdem. Takže dneska se chystáme na výlet do Prčic. Můžete jít se mnou. Je to výlet po krásách naší země. Uvidíte spoustu zajímavých jídel a pití. A co na takovou cestu do Prčic potřebujete? Potřebujete mít malé a velké boty. Minimální zásoba jídla. Takže doporučuji párky a rohlíky. Důležitá je povinná výbava několik typů ponožek, abyste netrpěli puchýři při cestě. Šátek na hlavu, rezervní tričko, navigace, pokrývka hlavy. Ta slouží dobře i jako orientační znamení, když se v své skupině ztratíte v davu, tak vás podle klobouku snadno najdou. Nezbytná výbava každého sportovce. No a... Tak si nedáme. Takže na zdraví. Tak jdem. Takže jsme ušli prvních 11 kilometrů ze 40, mám za sebou čtvrtinu cesty. A kdo jste si mysleli, že jít do Prčic je nějaká prdel, tak to není taková prdel, sranda, protože ono cestou zatím nebyl jediný stánek s pivem. Takže vlastně o krásách české krajiny se nedá vůbec hovořit. Naopak, morálka je dost nízká, jo? Já jsem spocený, mokrý záda. A nemít sebou vlastní přenosný stánek s občerstvením, tak se vracím. Takže doufejme, že v Petrovicích za 5 km to bude lepší a dáme si konečně prvního cestovního busta. Pokud to tak bude, uvidíte další záběr. Zatím nazdar. Dneska slavnosti do cíle nedojdu. To otázka, jestli tam vůbec dojdeš do toho cíle. Hele, to nestráš. To já s tím počítám, že tam dolezu. Já předpokládám, že pak nějak to opravdu jako už bude takový, že třeba člověk vnímat. A my potřebujeme dotankovat pivo, rozumíš? Jo, prostě na výletě brát ženy na výlet, to je starost. To, protože sebou nemáme. Ale co to v té botě je? Ponožky tam máš, ne? Já mám dvě ponožky, proto si Takže zkouším taktiku přezování každých 100 metrů. Je to zahrádka, ale bez piva. Vážení přátelé, jsme o kousek dál. Česká krajina se výrazně zlepšila. Vidíte modré nebe, slunce, ale hlavně hospoda a piva. Takže hned si připiju na krásy naší matičky země České republiky. České pivko vůbec není špatné, viděli jste to? Jestli se vám to líbí, napište mi něco do komentářů. Tak, to je ono. Hned je líp, jinak celou cestu vlastně jsme šli 19 km útrapy, chladno, vlhko, praštil nás elektrický ohradník u krav, jo, kde jsme si sušili spocený věci. Dostal jsem ránu, že mě to vymrštilo ruku mít půl litr, tak jsem bez piva. Ale teď už je to zase dobrý. Nálada, optimismus, puchejře, bolavý klouby, ale stálo to za to, jsme v půlce. Dojdeme to, pokud budou hospody, pokud bude krása. Zacloníme to trošku. Není to žádná slova, ty Prčice, ale klouby, jo? No, po 40 je to všechno, ale to bude ten Čechy, jo? Se na mě vzpomenete. Ježiš, je strach. Až to však si vzpomenete, hele, to už nám někdo říkal, to byl tam ten, obu měl pravdu. Oni to říkali, jsem měl, a to mi za pravdu. Jediná radost, jo, hele, televize, kanata, to jo. Prostě, hele, všechno stojí za houby. To pijte a koukejte na houby. Já musím dojít do cíle. Teď jsme v dalším krásném místečku na našem putování do Prčic. Jo. Moje klouby a paty s puchyřema jsou úplně v Prčicích. To už tam fakt je, ty už jsou tam dřív než já. Ale to nevadí. Ale tohle místo je hrozně zajímavé. Nevím, jestli je to za mnou vidět, ale za mnou se nachází zastávka autobusu.
Kameraman mi trošku pomůže s úhlem. Ta zastávka autobusu, místní, šikovný lid, družný, velmi družný, přátelský lid, ji vylepšil na místní pařbírnu. Dali nám, co proto, dali nám klobásky, z místního, drubežárny, drubeží klobásky, vepřové klobásky i skotiny. A hromadu piv. Prostě zazásobili nás vším, co mají pro místní tuláky. A tady ta vesnička, kde jsme, je velmi zajímavá. Nevím, jestli ten dům je vidět, ale tenhle dům znáte z filmu. Na samotě u lesa. Pane Lorenz, uvezu to. Garáž. Záchody. Špajs. Sklep. Chodba. Vana. No to je pravda, to bude vlastně nová vila. A tady v té vesničce najdete i domeček pana Kemra. Najdete zde i kapličku, kde se klekalo. Jestli víte, co to je klekání, já teď klečím. To s tím nemá nic společného. Já teď klečím, protože se dojímám nad krásou naší zemičky. Udělám malou piruetu. Tak, natočím to, co mám na zemi. Vidíte to? O to všechno se s námi místní družní lid rozdělil. Takže stojí to za to, přes tu bolest v těle. Prostě dávám to na frak, ty prčice, ale stojí to za to. No to jsou ty krásy české země, no. Je tady hezky, ale to pivo prostě musí jít s proudem. To je zásada. Pokud neteče pivo, tak se nám teda líbit nebude. Někomu jo, někomu se líbí. Kopeček, les, stromek, ptáček. Klobása, jídlo. A pak ať je k tomu hezky a ptáček a stromeček, kopřiva, pak je to pěkný. Pak si to prohlídne konečně. Víte co, já to vím, no, jsem to nechtěl říct teď. Já jsem ho chtěl zlomit kameramana, že si dáme teď klobásu, že se mě pak bude jako líp, jo. Budu stejný. Ale na kopci nad náma, to je 6 km prudký kopec, na dvě sněžky, jo. Nad Tatrou se blízká na dvě hospody. U první stráme bursta a vyní klobásu. Je. Pivo. Uvidíte pizzu v akci, co tam toho sežere. Jo, tak jo, hele, ten kopec je hrozný. To se nezdá, jo, ten horizont tam není vidět. Ale normálně, s těmi všemi problémy, které nás na trase potkali, to není sranda tohleto. Hele, kopec, uhle, 60 stupňů. 25% stoupání pro řidiče. No dobře, tak uhle, 50 stupňů. Ale je to těžký. Je to sakra kruci těžký. Hele, mě bolí kyčelní kloub, jo. To není žádná sranda. Dva puchejře na každý noze jeden. Pivní stanice byla dole. Co si myslíte, že ještě dál? Puchejřová stanice, ne pivní. Pivní byla taky. Tam nebyl. Na pivní stanici jsme si dali jenom dvě klobásy a čtyři piva. Lidi se ošetřují, jenom prostě co si dokážou poskytnout sami sobě. Já navzájem ještě k tomu. Ošetřovat druhýmu jeho volský voka. Já mám sám svý problémy. Okay. Na poslední stanici nám pomohli každému dvě piva, dvě klobásy a ještě k tomu pana Krumu. Jinak bychom tenhle kopec vůbec nevyšli. Ano, přesně. Ta paní v Dobroševicích, Radošovicích. Já tomu říkám Dobroševice, protože to byla taková dobračka, ta nám poradila se vším. Kolik rumů, kolik piv, kolik klobás. Kolik domů si tam můžeme koupit. Vyšli a řekla, tohle je na prodej, tohle ne, tohle je Florence. Pan Lorenz. Na samotělci tam. Pan z Florence taky třeba, to nevíme. Všechno teď víme, ale teď se těšíme na tu jednu z posledních záchytek. Ono, že ta země zase tak krásná není, občas je zavřeno. A pak to pak všude smutno. Hlad, žízeň, jsem tam pivo. No bože, tak si myslíte, že to tím zvládnete za jedna. Máte toho dost. Jsme na 32. kilometru. 6 jsem musel zpátky, protože si myslím, že se nechal odemčený auto. Až pak mi zloděj řekl, že v pohodě, nebylo zamčený. Dobrý, už tam nemusím. Takže teď nás bývá kilák na zadní boudy. O zadních bud 5 km do cíle, ale se zakázkou, zase zakázkou od pořadatele, protože 5 kiláků není pro nás, to jsme potřebujeme 12. My musíme ujít Čech 40, to si jděte příště sami. No ale jinak jako se něco uvaříme, něco dobrýho, třeba na pánve, nějaký masíčko, jo, a k tomu zahraniční pivečko. Takže pro teď nazdar, jdem dál.
na 40 km 3 stanky. Ještě, že v jednom nám prodali barák, jako jo, jinak by to bylo honiče. Cestou pivo, prý nejsi ještě lokat, jo. Tam byla kapka jak půl šajový ležičky, to se rozdál. Celý volný, jo. Za brankou, ještě za brankou. Člověk bude na vejlet, jo. Měl radost. Dá, on pak se rozdělí. To nechtěláme jest. Takže zjistil jsem, že už asi poslední tři hodiny, jo, jsme pořád 6 km do cíle. Cedule nám to hlásí pořád. Vždycky, když se za hodinu kouknu na ceduli, sedl v prčce 6 km. To je tak vyčerpávající informace, když to takhle jdete čtvrtou hodinou, 6 km do cíle. Přitom tempo jak blázen, viděli jste mě skupečka, jak Jarka Metelka. Hele, a teď už piju limonádu. Já už jim na ty pivo prostě neskočím, to je trik. No a nám pak prostě na ty cedule napíšou cokoliv. Nepiju to, piju co chci já. Vím, že je to 6 km do cíle, takže to budu do zítřka. Budu v cíle, tak tam ještě jednou ohlásím. Dobíjím všechno. Telefon, tělo, kyčelní kloub. Paty úplně stržený do krve. No. To si musíte zažít sami. To je masakr. To jsou pečice. To není jako jít do školy na přednášku. Nebo na oběd do smaragdu. To se všechno dá. Ale prčice. To není jako zpívání s mládkem, to je jiný. V cíli ahoj. No ale nevzdáme to, my jsme držáci. Jako věřím, že dopadám až do síly. Pochvalte poníky, naplňte půl litry, pepice se blíží k cíli, on vám to všechno vyplení, spočítá, ohodnotí, zdegustuje a tady zahostuje, to je on, to je zvíře, to je ďábel, je to predátor. Jdem blbě. Nejdem. Jdeme tudy. To projdem. Zajdeme. Nevadí, aspoň nepojím s davem. Ano. Tam. Jsme tu měli káky, takže se přidáváme ještě třeba 100 metrů. My jsme ještě s davem a měli to zajímavější. A tady nikdo není zase, to je pěkný. Protože taky může vést, to mě někam do prdele. Sedm hodin. Tak to je senzace.